Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme asi po takové trošku delší době opět staničáře. Máme tady stanici pravou hlavní nádraží, což jste asi poznali, tam máme, jo, tak má souhlas. Tady máme odbočku Balabenku, už to mám rozehraný, takže jdeme tomu, že jsme teďka převzali tady hlavní nádraží od kolegy, který teďka už končí, který mi to týká 12 hodinovku a teďka můžu jít domů a my to tady zase za ní převezmeme. Samozřejmě nebudeme mít tady 12 hodinovku, budeme tam mít půl hodinovku, ale tak to je vedlejší. Tak, tady nám bude nějaký rychlík, je to rychlík, tam je nějaký express pendolino do Bohumína, takovýhle pěkný pendolinko. Tak, tady máme LVčko, který přijelo tady odsud a je od Soutovního nádraží. A v Praze končí, tady mělo na 24., ale proč ho pouštět takhle daleko, když to je krásně, na 12. se vejde. Do Lipně jsou pro vás Holešovic, no. Takže to pak tebe na nějaký přepřah a pak to pojede. Myslím, že tam od někaď z hranic někam zas přes Česko, prostě to pojede daleko. A mělo by to teda tady odsud, ale to zatím ještě nevím, kdy to pojede. To se můžu klidně podívat. To jsou pro vás mělo jet ve 28, no. K tomu se ještě asi dostaneme. Podle mě nám ku podivu teďka nic nejde, takže tam je to v pohodě. Tak, kam tady jede 604? 26. kolej, dobrá, do Chebu. No, tak jo. Ta do Chebu bych řekl, že se těch 6 tudy, ale jak myslej? Jo, to je on. To je tady ten. Teďka tam je Bastard a pak to, tak to je z Hamburku. A tady pak ten přepřah, tady to pak pojede nějakým 458, který tady 18 destrum, tak to se dostaneme nějakým příštím díle. Tak, teďka to tady máme. Teď nám ten expres zastavil tak šikovně úplně tady na výhybkách. Ale dobrá. Tak teďka se víte, že je jakoby takhle, co tady pochopitelně. Ta odjíždí až 24. Takže ten se tady ještě chvilku takhle postojí. Ta odjíždí až 21, ne? Jo, ve 21, tady to odjíždí v 17, jo, v 17, tak tomu můžeme postavit za 2 minutky. Tady nějaký taky další osobáček, tady ten jede kdy. No takhle, ten už měl jako jet, jo. Aha. V 15. No, minutka spuštění, to je úplně v pohodě. Tak. Jo, už nám zvedli, mě tady něco posílají. Tak se podíváme. To tak vážně jezdí. To jezdí i teďka. Tady teďka je rok 2019, aby to někoho zajímalo. GVD je 2016, ale teďka i teďka myslím, že to jezdí. Mám fakt takový úplně pocit, že to fakt i teďka jezdí z Českého Brodu až do Řevnice. A to jezdí, jsem se pěl na kole, a pojede to určitě někam sem, si myslím. Na 9. No. Na 9. Tak. Tam hodíme. Tady máme osobáček, který tady taky končí. Pak přichází na tohle, ale je tady dále, musíme ho dát sem na sever, protože tady odsud za chvilku pojede, jo, už tady jede. 25-48 osobáček a pravidelně ten vyjíždí na 13. kolej a ten odjíždí dřív, takže teďka sem vyjede osobák, na 30. tady ho zastaví, přečísluje, odjede zpátky a pak asi za 20 minut jede tady ten na Vršovice, tak. 90-41, hodně mu tam číslo, kde máme nějaký takový LVčko, jelo to tady odsud a jede do Vysočan. Což je tady, takže tady pojede takhle přes Balabenku, ale my teďka tady máme rychlík, který jede sem, který pojede tady po té koleji. Úplně nevím, jako, jaký to má význam. Ale tak, můžeme dát, dejme tomu, že prostě to třeba nebudeme ignorovat, i když to si myslím, že asi se tak dodržovat nemusíme, protože ten třeba dodělal. Jako nemyslím to tak špatně, jo, ale ten třeba kdo dělal tady to GVD, tak třeba to je s tím vlakem nebo z Hlaváku do Turnova a nebo někam tam, prostě to je tím vlakem a jo, to je právě prostě ta první kolej, protože třeba to je byla výluka nebo něco, ale tak to jsem napsal a tak my to můžeme klidně dodržet. Takže, odjíždí to kdy? Ve 24. No.
No. Ale tak jo, tak to ještě pošlem, budem to, zkusíme to risknout. Když to je ten pak nějak krásno to taky vyjde s tím rychlíkem, taky by to šlo s tím rychlíkem, který jde na 28. kolej jižní. Ta se za chvilinku uvolní. 20 se uvolní, čili za minutky. Jde tady to má jít na tu 26. Jo, nezastavil. Pohoda, jede dobrý. Tady to postavíme, tady bez jedna, tak bez vám. Podíváme se. No, jižní 30. Ten pojede ve půl možná. No, tak ve 38 a tady ten jde v 50. Jo, tady ten zatím můžeme otočit, když to asi úplně ne... Jo, půjde? No, tak jo, tak to půjde. Tady jede osobák na 20. No. Jo. Pošlám ještě ten express před to. Tak. To je teda Praha Libeň. Tady to máme tak nějak. Takhle vypadá prostě celý ten hlavák. Takhle vypadá celý hlavní nádraží. Hlavní nádraží není, já už jsem to říkal, myslím, v nějakém jiném videu, ale hlavní nádraží není největší v Česku, to fakt ne. Největší v Česku je odstavné nádraží Jih, který je tady pod kousíček, to máte vlastně tady Praha Vršovice. A pak, když se teda podíváme teda nějaký express, jo, Praha odstavné, no, ten jde. Tady, jak máte vlastně Vršovice, tak tam pak máte nově postavenou Prahu Eden a tam přesto jakoby jezdějí ty vlaky do depa. A tam právě, že máte to depo, to odstavné nádraží. Proč jsem vykonal? Jo, dobrý, už to jde. Tak jo, 604 má ve 27, takže čili za 7 minut. Tady to posíláme teda, ne, nemůžu to ještě poslat. Když tak to mám mít zpoždění, no tak se to třeba nesplastní, třeba. Tady mám pak 515, která odjíždí až ve 43, tyjo, co to dělá tak dlouho. Dobrá. Tady to LVčko pak taky máme. No ne, tady to prostě máme normálně takhle. Postavíme to normálně tudy, protože to pak nevychází. Tady pak jede ještě express ten, který tady potřebujeme taky na ten přepřah. Tady tady mašinku zatím změníme v posun. Až to bude někde blízko, tak se takhle sem vyposunem třeba. Od Vysočanika to je všechno valí od Vysočana, takže bych to tak úplně nehrotil. Do Vysočana nám to dále jede vlak. To se trošku bavím, že bude horší. No, tady za ním se valí ten rychlík. Tady za ním jede osobák. Praha Čakovice z Masaryčky. Chcete KŽC, ne? KŽC je doprava, jasný. Tak. Tady pak jede rychlík, ten by měl asi pravidelně od Budějic. Jo, Budějice, Holešovice. Teď ty rychlíky jezdí většinou na Holešovice, protože na hlaváku nekončí. Pak jenom buď začínají, nebo končí takový ty večerní vlaky. Je to už mělo když černou asi pět. Ten pak zase jede na to odstavné nádraží, kde ho zase umyjou a tady to vyčistějí, koše vyprázdní a tady to. A pak zase může zpátky do oběhu, takže kdybyste třeba tady viděli, já nevím, takovouhle nějakou, dejme tomu fakt třeba nějakou retro, prostě 12-16, tak ji třeba za 2 hodiny můžete vidět na realitě tu zpátky. A ty oběhy někteří třeba z vás znají, to je prostě takový klasický. Ten rychlík tady takhle rovnou začneme stavit, protože už pojede, zastavuje na jihu, tak je to v pohodě. Většinou to zastavuje teda na severu, ale dobrá. Tady valí rychlík, který chce na 28. Tady. No. Ten výjíždí ve 25. Tenhle zase ve 24. Tak jo, tak pustíme takhle z tady toho. Až to je ten uvolní kolej. Aby to ten vlak mohl aspoň na výstrahu.
Jinak takhle tady, tady máte jakoby tunel, takhle tady je tunel, tady to pak vyvádí, tady to tady takhle vede nahoru, tady to pak takhle vede dolů a tady se ty trati jakoby takhle nadjíždějí. A tady někde takhle u toho je to centrální dispečerské pracoviště. Někde takhle, já fakt nevím úplně teďka, kde to tady přesně jakoby na tady tom je. Ale tady prostě takhle někde tady. Na Balabence. Tak. Tady to jede na jich, tak to je v pohodě a je to 28. Teďka pojede co? Tady to by mohlo jet. Po 24, ano. Teďka už to vlastně můžeme postavit, nemusíme čekat. Teď zdáme ten varianční bod a už to tam klidně takhle můžeme solit. A jede to pak do Veselí nad Moravou, tím pádem ve starém městě Uherského Hradiště bude přepřah. Teďka tam jde 350, to je zajímavý. Buďte vidět, vím, že tam jezdí 150 jedničky. No, teďka, když to vidím 350, tak možná jedna záskokuju, ale jezdí tam 150 jedničky, 380, 360 jedničky možná, i teďka tam jezdí bastardi pro změnu. Tak už to máme takhle, tady za chvilku vyjede z tunelu. Tak tady to přečíslujem. To je hezký číslo 2555. Do Benešova. Tady stojí vlak. Tady už tady ten vlak vyjel, no. Teďka jako uvidím, jak tady to bude. Tady tady na Masaryčku. Tady to jede na Vršu. Ne, na tohle. Na Libeň, na Vršovice, ne, Vršovice máme tam. Tady 375 jede na kteroukoliv. Na jich 24. Tak jo. Na jaký zlavy to vyposunujeme. Už to vidím, už to tady vidím, už se to rysuje. Ještě chvilku počkáme, ať ten posun nastaví, ať ta lokomotiva nemusí zbytečně zastavovat. Tak, tady jede žlutej na B, tak tomu tam postavíme, tady ten asi chce na jich. Chce na jich. A ve 27, tak už můžeme klidně i z toho jihu postavit sem. Tady na Praha Vyšehrad, což je PV. VS 5, VS 1, VS 3. No, tak tady to je VS 1. Tady to je VS 2. VS 5, VS 3, nevím kde. VS 4 asi ne. Nejspíš, jo, nejspíš. Tady to je až ve 34, jo. Ty jo. To má jako celkem dlouhý pobyt na tom hlaváku. Ale tak ono je pravda, že tady asi nastoupí a vystoupí v celku dost lidí. Ale nevím, tady ten posun už klidně takhle můžeme poslat a pak najedeme na to, aby to přetíslovat. Jo, asi to budem, protože teď končí. A pak to pojede jako 283 do Lipně. Jo, dobře. Tady toho bastarda si pak někam odstavíme a budeme čekat na vlak zase od Lipně. Vůbec nevím, kde se ty vlaky potkávají. Fakt jako vůbec netuším, takže tak. My máme tady takovýhle pěkný čas, čili 17.26, tak nějak to by mohla být špička. Takže teďka by to mohlo tak nějak jezdit v celku dost vlaků. Tady to asi takhle sem poslat nemůžem, takže... Takže buď to tady podržíme, což moc hezký nebude. A vzhledem tomu, že ten malec na... Tady to jede od VN1 a tady to jede taky na VN1. Tak by to asi bylo dobré třeba to posílat nějak dobře, takže bych to teďka asi nějak jako nehrotil a poslal by 27 tady to na Holešovice. Tak, už to klidně můžeme postavit, protože to máme volit zase za chvilku. Holešovice máme tady. Máme od 23, tak to jede od Davle. Takovýhle vlaky pak jezdí i od Čerčan, ty jezdí vždycky 22. A pak, když potřebuji, tak jsem ten tady jiná odstaví na 22A a na výkon zase jenom takhle postavit posuncem na 22. Hodí tam číslo, nebo oni ne. Většinou v CDAP to funguje tak, nebo i všude jinde, že tam neklikají na ten vlak a dává CV a tady si vyberou z těch čísel. Tam to funguje tak, že když tady stroj vedoucí na té regině třeba zadá do radiostanice ten vlak, to číslo toho vlaku, na kterým pojede, tak se jim to tady pak ukáže a mají to takový na pohodu, takže tady nemusí mačkat a tohle. No. Teď už si můžeme klidně požádat o souhlas. Tady ten posun ještě ne.
až to trošku zastaví, ať to vlastně nemusí zastavovat. Když už tomu budeme stavět, tak ať to aspoň má nějaký smysl. Až to pojede, pak zabezpečíme hlavakovou cestu sem na tu 22. Co tím ještě dělat nebudeme ve 39. Tady to jede asi brzo. Se podíváme, v kolik to má ve 38. Ve 38. Tady to pojede ve 34. Jak ve 34? Ve 34. A tady tady ve 38. Takže první jede rychlík a pod za ním osobák logicky. Ve 30, jo. Čili za 2 minutky. Tak tady postavíme takhle. Budeme mít asi takovou menší souběžnou jízdu. Tady zatím můžeme zabezpečit sem. A pak tady pojedu a tady ten rychlík už tady taky se mi zdá, že malinko brzdíme. Protože už tady jede proti stůj. No, snad to nějak uvidíme, snad to nějak vyjde. Zatím teďka tady postavíme na tady 24. kolej. Tu oba starter klidně můžeme tady podpojit. A teďka kam ho dáme? Dal bych si ho třeba sem tady na tu 6. kolej, takže zatím vyposunujeme. Kde to bude tak nejmí bolet? Asi tady. Tady už jsem takový uvolnila 302, tak jsem poštěm tady poštěm ten rychlík, tak odlibně, jo. Express hook valdy, jasný. Teďka už by to byl, když si podívám se podle toho, odkud jde. Ze Žiliny. Včera má 150 jedničku, krásně, ještě znáčilu čas, ale tady to by možná mohl být Ostrava. 148. Lenika, všechny ty názvy vlaků prostě přejmenovaly stejně, což nevím, no. Někomu se to třeba líbí, já mám názor na takový na to, že ty čísla byly nějak jako daný. A pak, když mají, jako třeba zase pomůže to třeba cestujícím, když se ten vlak jmenuje Ostravan, tak jim třeba by malinko jasný, že ten vlak pojede asi do Ostravy. Ale dobrá. Tady ten rychlík, no, ten jde zase ten zbudík, jo, zase na Holešovice. Teďka vlak s číslem 148 není. Teďka je jediný vlak, co je taky vlak číslo 148.0. A to je Spěšňák, Sázava. A ten valí z Benešova do Prahy. Úplně ranní vlak. Třeba vlastně někdo jezdíte, ale pochybuju. Protože ten z Benešova odjíždí v 5 hodin 14 minut. A což je celkem zajímavý. Protože on jakoby jede sice brzo ráno, ale jako Spěšný vlak zastavuje v Čerčanech, v Senohrabech, v Mnichovicích, Říčanech, Praha ve Strašnici na zastávce, tam nevím kolik je lidí, ale jak je to v Praze, tak se jim to asi vyplatí. A až ve Vršovici, takže třeba Uhříně Ves, Hostivař, to všechno projíždí, jo. A v Senohrabech zastavuje, no. Tak úplně nevím, no, jak to tam mají, ale tak, když jim to funguje, tak v pořádku. Na 7. kolej, tak. Toho bastardec těklem pěkně protáhnem. To má ještě čas, tomu už nemá čas, tomu už čas vypršel. Jo, taky na Holešovice, pěkný. Tak jo, teď ten osobák jede jak? Asi Řevnice Český Brod. Ve 34, tak to je za pár minut, tak to můžeme klidně poslat, tady to. Připojíme. A 52. Aha, tady jsou taky hrozně dlouhý pobyty. No dobře. 283 tam tomu dáme. Tak. A začíná to dobře. A jede to do Bratislavy. Nevím, jak to tady mají, ale vím, že třeba teďka vlaky jsou, že se ani nepřečíslou, že prostě jenom tady od lokomotivu odpojejí, tady na ní zase připojejí a tak to prostě jakoby na tom principu to funguje. Fakt nevím, jak to teďka mají. Ale myslím, že to mají jakoby, že to právě, že teďka je. Nevím, jak to mají třeba ve Stenčáři v tom roce. Kdyby to bylo třeba aktuální GVD, tak by to bylo fakt jako jiný, jo. Ale ono, to je fakt, věřte mi, že to je fakt hrozně těžké udělat to GVD. A hlavně kod na hlaváku. Takže já třeba fakt jako obdivuju ty, kdo to dělají, protože to fakt jako musí být nejvíc těžký. Nějak to byste, aby to vycházelo na ty koleje, aby nezapomenout ideálně na nějaký vlak. Já jsem moc dovolený napil. Tak. Bastarda si dáme sem.
A pak ho dáme, no. Tady to je asi jedno, jestli ho dáme na 6B nebo na 4B. Ta 4B se mi zdá trošku kratší, je to samotná lokomotiva, tak na to 4B. Takže to je ten rychlík, který to obrací. Jo. Pak třeba nějaký taky ty expresy jezdí prostě proto, že třeba na to odstavené nádraží jako a proto, aby to hlavně uklidili. A třeba to tam taky jede objezd. No, vím, že třeba tady jezdí takový, nebo nevím, jako jestli to jezdí furt, jo. Vím, že to jezdívalo, nebo to aspoň bylo takhle mistenčař na té Libni. Ale že to jezdilo, jakoby, že to přijelo tady od Klatov, nějaký ten AX Express. A najelo to tady na 20. kolej, nebo nevím kam, nikam to prostě najelo. A do Libně to jako jelo jenom otočit, jo. Takže to je jako souprava. Do Libně, tam se, myslím, že to bylo nějaký ESO, když tam je na Libni. V Libni to otočili a posílali to sem zpátky, což je takový zajímavý, ale proč ne, jako. Tak. To je na medicem osobák zatím. Pak tady je 1.48. Ten jde vůbec odkud. Ten jde z té Žiliny. A ze Žiliny. Teďka přemýšlím, kde to tam jako jezdí. No. No, nevím. Nechal bych to bejt. Tady to je zase z jihu, což je pěkný. Tady to jde pak v 50, 30, 40, to je za 4 minutky. Tady jde osobák na 32 a jde až do lesí, jo. Stranič celisá, to je to zajímavý. To má člověk jako vedení jako osobák, takže to bude asi ve všech stanicích a zastávkách. Ale, no, jako jo. No třeba když je, kdyby to mělo nějaký spojení, třeba Benešov, Lisa a pak možná ještě třeba někam dál, ale to už tohle, tak by to třeba bylo, že by to dostavilo úplně ne v každé zastávce, protože když se třeba někdo chce takhle dostavit třeba z toho Benešova, že jo, tak musí nasednout na rychlík tady na Hlaváku, z Hlaváku zase počkat na nějaký vlak do Lisí, tam to je přes ty Čelákovice a tam. Jo, tady jede tady ten od Vysočan, ten tady končí a má to stejně jako tady ten vlak, jenomže tady, no má to vlastně stejný. Dobře, takže tady to a tady ta souprava, tady prostě ty vlaky jsou tak jakoby na sebe vázaný. Tady ta lokomota se odpojí a pojede až pak na tom dalším vlaku, ale tady měl tady ten 944, ten jde ještě tak z Trutnova. Ten měl tady příjezd v 16.43 a měl to odpojit z tu lokomotivu jako teďka, ale jenom, že tady jsem tak konce ještě nebyl, takže tady v tom čase, takže tady ten rychlík nemohl přijet, takže tím pádem tu lokomotivu nemáme. Už máme. Teďka jsem si takhle pěkně tady vložil. Vosu 2 nahoru, tady vosu 2. Ne, vosu 2, jo. Super, máme to i dobře. Takže to jenom takhle dokonce pojede s pěkným polepem. Tady ten osoba tady končí, pak ho přečistím a pojede kdy. 17.55. Takže teďka klidně takhle se ho můžem dát na tu 22, ale nepovažuji to za nějaký nutný. 46.43. 28.5, tak tam klidně můžeme postavit. Teďka postavíme tady proto, takhle co s varianční bod. Tady ty varianční body se vám celkem dost hodí na tom hlaváku, protože tady jak toho máte trošku víc, tak tady máte postavený věc a zároveň potřebujete i odjezd takhle nějak vedle sebe. Že protože když jste máte čekli sem a pak až sem, tak by se vám to stavilo přes tady a napsalo by tam, že něco, že to není jakoby možné postavit nebo nemůže být koncem nebo VV. Nebo to nenapsalo nic. Zase zpráva odstavného nádraží, tam fakt jezdí těch většina vlaků. Tady to máme na tu 20. Tady to je jeden na jich. Tady to je na 26. No, je to možný. A je to na Bčko, jasný. Jinak tady máte, vlastně když to jede jenom na 26. kolej, tak to jede jenom sem jakoby na jich. A když je to 26. B, tak to jede tady na sever. Jinak tady pod tím máte sever jich. Tam to máte i napsaný. Když tak třeba, kdybyste nevěděli, tak tam to je. Tam to je napsaný. Ještě nejede, to je zajímavé. Počkat. Jo,
Jinak jede do Holešovic, ale tam už nedojede. Tam pojede na Vysočany. Jo. Tady je 2017. A my chceme tady to. Vosobáček. Vršovice, Vysočany. Dobře. Zase Praha odstavné nádraží, no. Taková klasika. Až 51, takže to má tady taky dlouhý pobyt. Tady to jak tady? 88,52. Ten jde na... Jo. Teda až do Berouna. Takže to je do Berouna, to je vlastně taky na ten Vyšehrad. Pak to tam jede přes Smíchov, Radotín, Hřevnici a tam pak dál Zadní Třebaň. Asi tu trať taky občas někteří znáte třeba. Já nevím, já jsem tam třeba ještě nikdy nejel. A mohlo by to být taky zajímavé se tam třeba někdy podívat, ale já nevím. No, tam u těch vlaků je spíš takový sloni, občas někdy málo tam třeba projede nějaký rychlík nebo tohle. A tak zase tam pěkná stará trať, což si myslím, že je celkem dobrý. Ale mě stačí ty hřmaničky, tam jsou máte taky zatím mechaniky, ale brzo už to taky nebude, že jo. Ale tak zatím to je fakt jako pěkný, že tam máte prostě mechanický návisel na čtvrtém tranzitním koridoru, když tam ta trať je prostě taková zaostalá, no. Tam fakt máte ještě elektromechaniku, v hřmaničkách tam máte ty dvě stavidla. V Obramovicích už myslím, že tam mají jobku, v Táboře by tam asi taky mohli mít jobku, v Dyníně tam taky mají jobku, ve Veselí mají taky jobku, v Soběstavě tam myslím, že mají taky jobku. V Planej tam mají taky jobku, a nevím, co mají v Roudnej, to je tam mezi Planou a Soběslaví, taková, tam je jednokolejka zase, taková dvoukolejná výhybna, tam by mě celkem zajímalo, co tam mají za zabezpečovák. Takže natáčím zase kolem těch 27 minut, takže já si myslím, že pro tento díl by to mohlo být všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment, pořádně dávajte ty lajky, ať vím, že se vám tato série líbí, ať můžeme klidně příště nějak pokračovat. A já se vám teda uvidím asi u dalšího videa. Takže díky za shlédnutí a ahoj!